Tuškiko už se točí. Hello there. Když se řekne lékař, mnozí si představí bílej plášť, nějakou tu injekci, Au, Kiko, to bolelo. ale když se řekne rostlinolékař, co si představíte? Květinu obvazanou obvazem? Takhle to nefunguje. Nebudeme znečišťovat přírodu. Rostlinolékař se specializuje na zdraví rostlin, prevenci a léčbu rostlinných chorob a škůdců. A proč vám to tady všechno vykládám? Protože už teď běží přihlášování do soutěže Rostlinolékař aneb obor budoucnosti. Letos již 10. jubilejní ročník. A proč se do soutěže přihlásit? Na vítěze tam čeká pěkný balík peněz. A nějaký zážitek k tomu. Ať už 3 dny v Praze, úplně zadarmo, nebo týden na ČZU jako vědátor na vlastní kůži, anebo týdenní stáž někde v zahraničí, jako je třeba Řím nebo Brusel. Kromě zážitků a nových vědomostí získáš taky spoustu nových přátel a nových možností do budoucnosti. Tak neváhej a přihlaš se ještě dnes. A kdo ví, třeba taky někam poletíš.